kam uvidíš. Co bychom tomto možná uvidíme podle toho, kolik bude družstev často? Že bych dal starší, mladší a obě, víš, každý na 16. Nejsou vyhle? To je bez vody, vole. To mi udělali ty děti. Nevšim se, vole, zavřel si C-čka. Na tu 16. Markéta to tam rovala, vole, říkám, kurva, tam není nic uzavřené, jsem udělal, ber, vole.